Ženy do politiky patří. A stejně jako se neptáme, co přináší do politiky muži, nevím, proč bychom si měli pořád klást tuto otázku. Parlament dlouhodobě bojuje za rovnost práv žen a mužů v Evropě. A jdeme příkladem. Ve vedení parlamentu máme teď předsedkyni, ženu Robertu Metsolu. A k tomu máme ve vedení přesně půlku žen a půlku mužů. A za to jsem ráda. V Evropském parlamentu sedí v tomto mandátu 40% žen a každých 5 let se toto číslo navyšuje. Konkrétně díky aktivitě Evropského parlamentu vznikly legislativy, které práva žen navíc posilují. Ku příkladu minulý rok se podařilo dohodnout legislativu k nerovnostem v oblasti odměňování. Energetická chudoba v posledním roce kvůli válce na Ukrajině zasáhla celou naši společnost, jak v Česku, tak i v dalších evropských zemích. Dopady pociťují především seniori, zranitelné skupiny. O přežití bojují ženy samoživitelky, kterých je jen v České republice na 200 tisíc. U seniorů více finančně strádají ženy, které ještě loni měly až o 20% nižší důchod než muži. I tady bohužel stále panuje nerovnost mezi pohlavími.